Vítám vás u dnešního krátkého zamyšlení o životě s Bohem. Každý z nás může s Bohem chodit a téma tohoto videa je Ježíšova služba a naše mysl. Na začátku své veřejné služby Ježíš vysvětlil, k čemu má jeho služba vést. Je to zapsané v Lukášovi 4 a tam cituje Izajáše 61. Duch panovníka Hospodina je na mě, protože mne Hospodin pomazal. Poslal mě přinášet radostnou zprávu pokorným, ovázat rány zlomeným v srdci a vyhlásit zajacům propuštění a vězňům otevření žaláře. Jaké jsou tedy čtyři oblasti, které Ježíšova služba obsahuje a na co se zaměřil? Je to duch, mysl, emoce a vůle. Minule jsme rozebírali oblast ducha a dnes se zaměříme na mysl a poznávání Božího slova. Skrze celou Bibli vidíme, že Boží duch a Boží slovo pracují společně. Jsme duchovní bytosti, ale také máme schopnost poznávat rozumem. V Janovi 8:31 Ježíš řekl, těm, kteří mu uvěřili, Ježíš pověděl, když zůstanete v mém slově, budete opravdu mými učeníky. Poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. Co přináší svobodu? Pravda. A kde ta pravda je? V Božím slově. Náš úkol je poznávat tu pravdu a zůstávat v ní. Když Ježíš začal svoje kázání, tak řekl, čiňte pokání. Řecky to znamená metanoia. Znamená to změnit myšlení nebo proměnit svoji mysl. Znamená to, že jsi byl zvyklý myslet určitým způsobem, ale tvoje myšlenky nebyly Boží myšlenky. Nauč se myslet novým způsobem. Přijmi nové myšlenky od Boha a nový život, který s tím přichází. Lidé někdy mají soužení proto, že mají nedostatek poznání a porozumění. V Efeským 4:18 je napsané, lidé mají zatemněné myšlení a jsou odcizeni od života Božího pro nevědomost nebo neznalost. Neznalost nikomu neprospívá. Když Boží slovo přichází v atmosféře Božího ducha, tak přináší osvícení, vysvětlení, vhled a dobré ovoce. Bůh nás Bibli pozbuzuje, abychom se věnovali jeho slovu, Bibli. Je několik konkrétních věcí, které můžeme s Božím slovem dělat. Pojďme si jich pár projít. Trávit s Bohem čas je základní věc. Proto svou Bibli potřebuješ číst každý den. Číst a dokonce se ji učit z paměti. Jsou lidé, kteří říkají, Bůh ke mně nemluví, ale jejich Bible je zavřená. Pokud Bůh tobě nemluví, podívej se, jestli čteš svoji Bibli a jestli náhodou na ní není vrstva prachu. Jsou některé verše, které si potřebuješ uložit do své paměti, aby je Bůh mohl vytáhnout, když potřebuješ odpověď, nebo když jsi třeba v pokušení. Pojďme se teď podívat na to nejjasnější zaslíbení o úspěchu, které v Bibli je. Je v Jozue 1:8. Kniha tohoto zákona, ať se nevzdálí od tvých úst. Budeš nad ním rozjímat ve dne i v noci, abys zachovával a konal všechno, co je v něm napsáno. Protože tehdy budeš na své cestě mít úspěch. Potom budeš jednat prozíravě. Toto je Boží zaslíbení pro tebe. Chceš mít úspěch a zdar na všech svých cestách? Studuj Boží slovo a nepřestávej s tím. Rozjímej nad ním ve dne i v noci a poslouchej ho prakticky. Výraz rozjímat v Bibli znamená přemýšlet, dumat, uvažovat a vyslovovat něco ve všech intenzitách hlasu. Od šeptání po polohlasné broukání až po křičení jako lev. Kolik času si ochotná dát Božímu slovu? Kolik času se zvládneš do Božího slova ponořit? 5 minut? 10? 15? Začni v malém a směřuj k většímu. Jak nad Božím slovem rozjímat a ponořit se do něj? Můžeš k tomu použít 3 jednoduché způsoby. Hlas, mysl a modlitbu. Vezmi si třeba jeden verš a čti ho hlasem v různé intenzitě. Napřed ho šeptej. Můžeš ho broukat, polohlasně mluvit, recitovat, křičet jako lev, všechny různé polohy hlasu, když nad ním rozjímáš. Za druhé mysl. Přemítej, přemýšlej, dumej nad tím. Představuj si tu věc. Dej postupně důraz na jedno slovo a hledej význam toho verše, když to jedno slovo je zdůrazněné. Také se můžeš podívat, co ten verš neříká. Když třeba čteš verš o tom, že Bůh je stále s tebou, tak můžeš vidět, že Bůh tě neopouští. On neříká, jsem s tebou jenom když, nebo jsem s tebou, když splníš podmínku. Prostě říká, jsem s tebou. Za třetí modlitba. Vždycky ve všem děkujte Bohu a Otci ve jménu Ježíše Krista. Děkuji za ten verš, co je v něm napsané.
Také je napsané v Izajáši, že takové je moje slovo, které z mých úst vychází, nenavrátí se ke mně s prázdnou. Můžeš to slovo v modlitbě Bohu vracet? Říkat, že mu za něj děkuješ, že mu ho vracíš a že chceš, aby se naplnilo ve tvém životě. A nakonec v žalmu je napsané, v Boha jehož slovo chválím, v Boha doufám, nebojím se. Můžeš chválit Boha za jeho slovo. Ježíš přináší radostnou zprávu, kterou tvá mysl potřebuje. A přináší i pravdu, která tě může osvobodit. Čti proto jeho slovo, přemýšlej o něm a poslouchej křesťanská vyučování. Čti knížky na dobrá témata, které křesťané píšou. Když totiž radostná zvěst přinese radost tobě a pravda tě osvobodí, můžeš pomáhat a sloužit také druhým, aby také byli svobodní a žili v pravdě a radosti. Tak dneska je to všechno. Doufám, že vás vyučování inspirovalo k proměně své mysli a přijímání Božího slova. Pokud vás to video pozbudilo, tak ho prosím sdílejte. Začněte nás odebírat, komentujte, dejte like, ať se tím dostane k co nejvíce lidem. Všechny díly najdete na YouTube kanále, Facebooku a Spotify Církev pro region. Mějte se dobře.